Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska spolu budeme rozbalovat květnový Brand News Box a někteří z vás ho můžou rozbalovat s náma, protože mi pro vás Brand News dal slevový kód, takže jste mohli si pořídit Brand News Box za super cenu, pokud mě teda sledujete na Instagramu nebo Facebooku, jinde jsem to nezveřejňovala, takže jedině tam. Takže někteří z vás mi psali, že jste to pořídili, takže můžeme rozbalovat teda spolu, tak jdem na to. Tak zase tady vytahuju nějaký časopis. Doufám, že tentokrát aspoň o jídle. Češi porazili rakovinu. Ano, to je úplně o jídle. Jo, takže zase takový jako časopis, který není o jídle, tak to asi. Jo, jinak nám teda píšou z Brandnewsu, to už mi psali i na mail, že tam bude jeden produkt bohužel chybět, protože se k ním včas nedostal, takže tam dali místo toho něco ze starších boxů. A koukám, že tam asi vynechali Mixle Pixle bombonky. Takže uvidíme, co tam teda najde místo toho. Tak, mám začít? Jo, začni. Tak já teda začínám a jako první tady mám... to je něco pro mě. A mám tady jedinečná komeza zdraví a chutí ovesná kaše od doktora Edkra. A jsou tam lněný semínka, je to s rakitníkem. Takže to vypadá úplně skvěle. Tak to ti předávám. Já vím, že ty je nemusíš, a to já zase jo. No já tady ty moc nemusím, tak. Si tady vezmu teda rovnou dva. Mám tady nějaký dvě pitíčka, Smarty. Je to myslivecký a rybářský pro všechny, kdo milují přírodu. Úplně to stejné. A při chutě jeden tady vidím citron a tady vidím jablko. Tady citron a jablko, Smarty. Já nepiju citron. Já piju jablíčko, ale citron nechci. Já taky nechci citron. Chutná něco mezi moštem, burčákem a top-topikem. Dá to tak jako docela kvašeně. Je mě sice nealkoholický nápoj s příchutí jablka, anebo citron a chmel. Tak chmel jde tam cítit, je to takový... Ne, je to no. Takový jako, jo, má takovou příměs piva, ale není to až tak hořký, že se to dá pozřít. A co jsem tady teďka vyčetl, protože mě to zaujalo, takže tady se píše, že každou zakoupenou jakoby lahví přispíváme 1 korunu z každé lahve na projekt spojené s ochranou přírody České republiky. To jablíčkový je lepší, ale tohle taky nechutná jak špatně. No není to špatný, no, jablíčko je prostě lepší. Tak, další, a to mě dělají radost, protože jako tohle já můžu, a to mám vždycky největší radost, když to tam Brand Newsu je. A jsou to teda ledové čaje Ahmad Tea, který já úplně miluju, teďka jsme ho měli v tom manboxu a už předtím tam byly i na ochutnávku, takhle, pár takových, a jsou úplně dokonalý. A já obvykle jsem zvyklá právě ty čaje sladit a tady to není potřeba sladit, chutná mi to i bez toho. Nechutná to hnusně vůbec. A tady to je úplně nejlepší příchuť. Je to teda broskev a takový to passion fruit, nevím jak se to jmenuje. No prostě peach and passion fruit, tak to je úplně nejlepší příchuť. Pak tady máme nějaký English tea, citron a limetka, ty jsou taky super, takže je úplně bezvadný. A tohle je možná ten produkt, který nám tam dali místo toho, si myslím. Ne, ten tam je. Je tam napsaný? Je tam napsané, ten je totiž tady. Dobře, tak jo, tak ten tam místo. Stále je. Já si vytáhnu tuhle velkou krabicu, protože mě zajímá. Takhle je to Nestlé Fitness, jsou to takový ty lupínky, tady ty jsou úplně výborný, protože jsou to jakože bez chuti, jako bez ničeho, obyčejní. Bez chuti? No tak jak je to? Bez příchuti. No bez příchuti, bez chuti, prostě jsou obyčejní takový, že stačí si to zalít mlíkem a je to úplně vynikající snídaně. Takže to doporučuju si koupit, kdo si dělá takový ty jednoduchý snídaně jako já, že si to nasype a zalije mlékem, anebo
pro někoho náročné, si tam může dát, já nevím, rozinky, jogurt. Jablíčko, jogurt a všechno možné. Takže tohle je úplně super, z toho mám taky radost. Jo, to jsou ty velké kousky úplně. Dám takovou kuřičí lupinky. Jo. Výborný. Takže dobrý. Rozdí hnička. Bude těžký souboj, tak. Takže jako další tady mám, a tohle se vždycky hodí, Nescafé Classic, dvakrát filtrované, plná chuť, kafíčko. Tady takhle to menčavější a kafe se prostě nikdy nestratí, myslím, že nikde. Takže kafe vždycky potěší. Super. A tady máme ten zázračný, který se dával už předtím. Ježiš. No, to nevadí. Tak to přežijem. Takže je to omáčka živaňská od značky Kant. Nebo Kant, Kent. Nevím, angličtinu nestuduju. Myslím si, že tady to se normálně může nalít na maso, jako alias puho omáčka, anebo se to dá udělat jakože na špagety. Počkat, to už jsme nebo jednou... to není do guláše, nebo čo? Počkat, já myslím, že tohle to už jsem jednou dávala a dávala jsem to na pizzu, jenom jsem si tam dávala ty žampiony, protože to mi nejí. A vím, že to bylo strašně dobrý na tu pizzu. Ale to bylo z jiného. Ne, já myslím, že to bylo, jo, to bylo, byly to žampiony a myslím, že tam si pamatuju, že to byla ta živáňská. Jo, tak s tím si zase uděláme asi pizzu, jenom z toho zase vybereme ty žampiony. Jako mě nevadí, ale to mě nejí. Tak ta bude dobrá. A my se pixelé prej budou asi v dalším boxíku místo toho. Nevím, kde budou. Takže já myslím, že boxík úplně superovej. Si tam toho bylo tentokrát tak jako pomálu, ale já no, myslím, že zase dobrý věci. Jo, tak jako že jo, ale když to zase srovnáš s manboxem, kolik toho tam bylo v manboxu a teď tady, tak o ten, o, myslím, že v manboxu to bylo trošku lepší než... To rozhodně bylo lepší, manbox byl takovej pak jako nadupaný. Ten byl hodně nadupaný, oproti tomu trošku slabší, ale furt to není. Jako nic, co by jako nějak mě urazilo, prostě fakt jako dobrý věci. Tohle se hodí do mlíka, do jogurtu, pitíčka taky jsou dobrý, je to zase něco takového novýho. Já myslím, že ty nějaký ty smarty už tam byly, ale nepamatuju si, že by to chutnalo teda takhle. To nevím, no, to mě teda... Protože tam byly předtím víc takový jako nějaký bublinkatý věci, tady to je takový, prostě fakt jinačí tou chutí. Kafičko se vždycky hodí, milu tady ty ledový čaje. A živáňka se taky bude hodit třeba na tu pizzu zrovna. To je dobrý, jo. Takže já doufám, že se vám boxík líbil, že jste ho třeba otvírali s náma, tak aspoň vás to třeba víc bavilo na to koukali, třeba rozbavovali přímo teďka. A nemuseli jste říkat, je, já mám hrozný hlad, ale už jste si to snědli s náma. Jo. Tak jo, tak tohle bylo teda celý video, těšíme se s vámi zase u dalšího, mějte se krásně a zase příště, ahoj. Čau.